Jedním z hlavních pomocníků v následné péči po onkologických onemocněních je lymfocentrum. Jaká je hlavní úloha lymfocentra? Pracuje hlavně s klienty, kteří přichází z indikace 1/1, což je stavy po léčbě onkologických onemocnění, dále v indikaci římská 2/5, což je chronický lymfatický otok. Krom toho, těchto základních skupin našich klientů, dává dobré, byť i teda jenom subjektivní výsledky u pacientů například s onemocněním velkých kloubů, u pacientů, kteří mají problémy s otoky, které vznikly následkem chronické žilní insuficience a podobných skupin. Jakou úlohu v lidském těle plní lymfa? Lymfa je vlastně produkt z krve, uvolňuje se na arteriálním konci krevních kapilár, vstupuje do tkáně okolní a tam je jakoby oplachuje ty buňky, dodává jim výživu a odstraňuje takové ty některé nepříznivé produkty látkové výměny buněk a krom jiného třeba taky se ujímá transportu tukových buněk v zažívacím ústroji a tak. Je to v podstatě takový produkt, který by se dal přirovnat k obsahu kanalizace. Je částečně střebávána zase na tom žilním konci krevních kapilár, ale ne zcela. A ta nestřebaná část je dopravována systémem místní drenáže až zpátky do krevního oběhu. Nejdříve takovými téměř neznatelnými mízními cestami, které se potom mění v mízní kolektory, ty se potom filtrují přes mízní uzliny a pokračují dále až do hrudního mízovodu a odtud se vlévá zase do krevního oběhu. Chtěl bych jenom upozornit na ty mízní uzliny, to je takové zajímavé zařízení, které působí asi tak jako celnice na hranicích, pouští to, co smí projít, nepouští to, co nesmí projít. To, co nesmí projít, jsou například bakterie, jsou to například jednotlivé nádorové buňky a podobně, ty jsou v těch mízních uzlinách zadržovány. Na co jsou dobré lymfatické procedury? No, lymfatické procedury jsou dobré právě na to, aby ty potíže, které ty naši pacienti mají, to znamená ty lymfatické otoky, se zmírnily, působí to částečně i preventivně, aby se nezhoršovaly. Navíc každý pacient, který sem přijde, je pak, když byl onkologický, tak je vyšetřený onkologicky a je mu dána celá řada doporučení, na co si musí v budoucnosti dávat pozor, protože prevence je tady nesmírně důležitá. Musím říct, že je tady fajn, že já od roku 1970 dělám onkologii, takže jaksi zužitkovávám ty předcházející zkušenosti, vzhledem k tomu, že největší počet našich klientů je skutečně těch, kteří prodělali onkologickou léčbu. Jaké procedury jsou vhodné pro onkologické pacienty? Záleží na potížích, které mají. Pokud mají lymfatické otoky, dostávají lymfatické drenáže. Pokud mají nějaké poruchy po chemoterapii včití končetin, tak dostávají třeba výřivky na nohy, šlapací bazénky, uličité koupele. A tak je to zcela individuální, ta léčba se prostě musí šít na míru. Pomáhají v léčbě po onkologickém onemocnění i některé z františkolázeňských přírodních léčivých zdrojů? Už jsem se zmínil o uličitých koupelích, které zlepšují prokrvení kůže pod koží, takže u těch neurologických problémů po chemoterapii můžou velmi příznivě působit. Na druhé straně tady máme třeba slatinu, která je pro onkologické pacienty vysloveně nevhodná. Za jak dlouho po skončení onkologické léčby by si měl pacient zažádat o lázně? Pojišťovna mu to hradí, pokud do těch lázní přijde od ukončení léčby nejdéle za jeden rok. Pak už ne. To je komplexní léčba, to znamená, že pojišťovna hradí ubytování, stravování, léčení. Za další dva roky většinou umožní léčbu příspěvkovou, kdy hradí léčení, ale pacient si hradí ubytování a stravování. Na koho se má pacient obrátit? Je to daný v podstatě zákonnými normami, to znamená odborný lékař, v tomhle případě onkolog,
musí tu léčbu doporučit. Pacient s tím doporučením odejde se svým praktickým lékařem a ten mu napíše návrh na lázně. Když to pojišťovna schválí, tak přijede do lázní. Jaký režim mají dodržovat onkologičtí pacienti po lázeňské léčbě a kdy mohou znovu opakovat lázeňskou léčbu? To je poměrně jednoduché. Onkologická péče je jedna z věcí, které u nás pracují a fungují naprosto perfektně. Ty pacienti po léčbě jsou pravidelně kontrolováni v postupně prodlužujících si intervalech. To není problém. Samozřejmě záleží na tom, jak ten pacient při první léčbě zareagoval na tu lázeňskou léčbu, myslím tedy. Jo? To znamená, jestli mu to něco přidalo, anebo jestli ne. Pak, když mu to něco dalo, může využít té možnosti s pojišťovnou, to znamená za 2 roky příspěvkovou léčbu. Pak, když má lymfedém, tam má možnost častější i na tu indikaci lymfedému. A samozřejmě má ještě další možnosti, ty samoplátecké pobyty, některé jsou poměrně cenově příznivé, takže lze využít a využívají se i ty relativně kratší samoplátecké pobyty, to znamená třeba 14 dní. Máme tu poměrně dost těchto pacientů.